Zatím je zkouška bojem jednotlivců. Pokud vyhraje váš šampion, půjdete domů a bude vám odpuštěno. Ale jestli vyhraje náš šampion, no pak... Naše miminko má hlad. Ano, tohle nemusíš dělat. Ale ano, musí. Začněte! Co to na tebe vidělo, Anu? Takhle se tam u nás nechovala. Přestaneš vůbec někdy mlít, pusou? Jeďa, ono, maninku! Jsou to jenom slizké žáby, Anu, vůbec na nich nezáleží. Nejsou to jenom žáby. Jsou to mý přátelé. Takhle se na to musí, Ano. Je po všem, Sašo. Už nikdy se mnou nebudeš zametat. No tak co, tlusťochu? Jsme volní, ne? Jo, tak to tedy ne. Páni! Dost dobrý, že jo? Teprve teď je konec. Jo, co to...